Rekonstrukce Štěrboholské spojky pokračuje a bude pokračovat i v dalších úsecích. My navazujeme na rekonstrukci, která tam již probíhá, to je takzvaná etapa A. My nyní navazujeme etapou G, která je od čerpací stanice MOL až po ulici Nedokončena. Práce tam budou probíhat po etapách, budou se koordinovat dopravní omezení s pracemi, které tam již probíhají, a budeme vždy zachovávat provoz ve dvou jízdních pruzích v obou dvou směrech. Takže budeme vždy tam, kde se bude pracovat, tak jeden jízdní pruh převádět do protisměru. Jedná se o celkovou rekonstrukci komunikace, která je velmi náročná. Stav této komunikace nám neumožnil pouze vyměnit horní vrstvu vozovky, ale musíme přistoupit k celkové sanaci a k celkové opravě všech vrstev vozovky, včetně podloží. To znamená, že zde bude vyměněn kompletně celý kufr vozovky a bude postavena úplně nová. Etapa G je pak rozdělena do dvou samostatných etap. V první, která potrvá do 22. června, se bude opravovat pravá polovina vozovky. Ve druhé, začínající 23. června, se bude opravovat levá část komunikace. Celková cena této etapy je 79 milionů korun. Práce na Štěrboholské spojce tím ale zdaleka nekončí. My Štěrboholskou spojku opravujeme už řadu let. Musíme ji opravovat po částech, protože vzhledem k chybějícímu pražskému okruhu je tato komunikace velmi vytížená a páteřní komunikace hlavního města Prahy. Musíme to vždy rozdělit na části tak, abychom mohli právě zachovat dva a dva jízdní pruhy. Ke kompletní rekonstrukci tak zbývají ještě další části Štěrboholské. Ty bude technická správa komunikací opravovat během příštích let. Lukáš Kubát, Televize Praha.